Policisté, vojáci, hasiči, záchranáři, zdravotníci, členové krizového štábu. V posádkovém domě armády v Olomouci převzali ocenění za to, že se aktivně přičinili o zvládnutí nouzového stavu v době pandemie. To, že vlastně můžeme v této chvíli být téměř na konci pandemické krize, kdy se nám opravdu rozvolňují opatření z týdne na týden, je zásluhou také vás, kteří to sedíte v tomto sále. V úvodu všichni přítomní vzpomněli minutou ticha na všechny, kteří pandemii nepřežili. Bylo jich v kraji více než 1700. Hejtman spolu s ředitelem krajské policie pak předali pamětní medaile desítkám lidí. Mezi oceněnými byl i náměstek ředitele vojenské nemocnice Luděk Ordelt. Jestliže je tady kalamita týkající se nějaké nemoci, tak nemocnice se musí zapojit. A byl jsem hrozně mile překvapen, jak všechna zdravotnická zařízení, hlavně ta lůžkového typu v rámci Olomouckého kraje spolupracovala. Covid je na ústupu. Aktuálně hygienici v kraji registrují kolem 50 osob s prokázanou nákazou koronavirem. Za poslední týden přibyli jen dva nakažení. Pokud ti lidi jsou schopni jako aspoň z nějaké části nebo z větší části, což ten národ je, respektovat ta pravidla hry, která jsou nutná respektovat, tak se to dá zvládnout. Já mám teď velkou radost, že jsme se dostali ve fázi, ve které jsme, byť teda s respirátory, byť s rouškami, ale už je světlo na konci tunelu poměrně patrné. Příroda je vždycky mocnější a bude mocnější, to si musíme uvědomit, musí tam zůstat ta pokora a je potřeba vrátit se hlavně k selskému rozumu. Jo? A v tuto dobu bych opravdu apeloval na očkování. Ke konci uplynulého týdne dostalo první očkovací dávku kolem 280 tisíc lidí, což je více než 50% těch, kterých se očkování v kraji týká.